Dobrý den, vážení diváci, čtenáři a zákazníci XMCZ. Já jsem Bilu Hadeny a vítám vás u dalšího unboxingu. Všichni nějakým způsobem rosteme. Někdo do výšky, někdo do šířky, jiným zase roste ego. Nicméně společně s námi rostou i naše oblíbené produkty. A tak můžeme být svědky toho, jak se v průběhu let staly z jednoduchého náramku se 3 LED diodami rovnou chytré hodinky. Ano, chápete to správně. Kolegové z e-shopu mi zaslali na unboxing Xiaomi Band 7 Pro. Tak se na něj pojďme podívat ke stolu. Jako obvykle se nejprve podíváme, co balení obsahuje. V krabičce tedy nalezneme chytré hodinky Xiaomi Band 7 Pro, nabíjecí kabel s magnetickým konektorem a čtení na dlouhé noci. V ruce hodinky působí přesně tak, jak bychom od hodinek s cenovkou kolem 2500 korun očekávali. Jsou lehoučké a samozřejmě tedy i plastové. Spodní část rámu hodinek je plastová již na první pohled. Rámeček kolem displeje by však mohl působit kovovým dojmem. Jde však ale také o plast, jen líbivě nalakovaný. Samotný řemínek je standardně pryžový, jak známe ze všech ostatních verzí náramku. Zapínání však není typicky bandovské, ale spíše typicky hodinkářské. Řemínek by pak měl být samozřejmě vyměnitelný, ale jelikož mám šmatlavé ruce, tak mě se to teď samozřejmě nepodaří sundat. Nerad bych hodinky nějak poškodil, takže mi budete prostě muset věřit. Co se týče displeje, tak jeho úhlopříčka se zastavila na 1,64 palcích, rozlišení 456×280 pixelů pak na této uhlopříčce zajišťuje jemnost 326 pixelů na palec. Jedná se o displej typu AMOLED, takže barvy jsou zde krásně saturované a co má být černé, je prostě černé. Navíc díky tomu hodinky získaly Always On display. Snímač na spodní straně hodinek umí hravě měřit srdeční tepovou frekvenci i okysličení krve. A to jak na vyžádání, tak kontinuálně. Hodinky samozřejmě umí měřit kroky i ušlou vzdálenost, či další faktory ovlivňující zdraví a fyzickou kondici. Jmenovitě jde například o monitorování spánku, včetně schopností detekovat spánkové fáze, měření hladiny stresu či vyhodnocování fyzických aktivit. Zobrazování notifikací či příchozích hovorů je samozřejmostí, to snad ani nemusím zmiňovat. Stejně tak jako hromada sportovních aktivit, které můžete během používání zaznamenávat. A to dokonce včetně vodních sportů, protože hodinky jsou voděodolné až do 5 atmosfér. Pokud by vás zajímalo, v čem se hodinky liší od klasického Xiaomi Bandu 7, tak vězte, že toho není málo. Vzhled a velikost je asi jasná na první pohled. Hodinky Band 7 Pro ale také například disponují NFC, takže s nimi můžete platit. Základní model to umí jen na čínském trhu. Dalším rozdílem je podpora polohovacích služeb jako GLONASS, Galileo, Beidou, QZSS či GPS. Také baterie je zde větší, byť díky většímu displeji je celková výdrž o kousek kratší. V každém případě, pokud vás hodinky zaujaly a chtěli byste sobě či druhým udělat radost, třeba na blížící se Vánoce, neváhejte naskočit na vlak XMCZ a dovést se přímo do stanice e-shop, kde už teď jsou hodinky v prodeji. Stejného vlaku pak využijte také na cestě do stanice Blok, pokud vás zajímají technologické novinky nejen ze světa chytrých telefonů a hodinek. Každý den tam společně s kolegy píšeme články ze světa moderních technologií, o kterých si myslíme, že by vás rozhodně neměli minout. Ode mě je to pro tuto chvíli vše. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mu dát like. Pokud nechcete přijít o další zajímavá videa a unboxingy, dejte kanálu odběr a zapněte si zvoneček, ať víte o každém novém videu. No a pokud máte nějaký dotaz, neváhejte se zeptat dole pod videem v komentářové sekci. Teď už ale opravdu končím. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa.